Čau ty lidi, tady je Michal, Cynika a Zakir. Ahoj. Čau tě. A vítáme vás u další minisérie, naší hlavní Let's Build série. A co v této minisérii budeme stavět, to vidíte za náma už. Stavili jsme to za kamerou a Cynika nám o tom něco poví, jelikož je to její projekt. Tak budeme stavět panelák. Budeme to stavět tady... každé patro bude mít... Nebo vždycky jiný pokoj, takže to je jedno, jak bude. A máme to stavět z kamenné cihly. Ten panák a tak, nevím. A už. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí, 31. srpna, 3:45 dopoledne a před chvilkou jsme mi dva se Zekinem dotočili ten survival, kde Zeky chytnul ten Enrage. Víš, tak potom jako dám sdílení videa, abys to viděla. Taky. Okay. To jsem se pak musel smát toho. Vidím, skáčeš po horách jak kamzik a já se tam bugujem. Tak to měl říct, že se budeš portovat, ty vole. Prostě ty nic neřekneš a portoval se. No. Tak to nejdřív uděláme, nejdřív postavíme ty obvodový zdi? Asi jo, vlastně nejlepší. Tak já ustavím tady tu. Tak jo. A okna to bude mít jak? Prosím? Okna to bude mít jak? Mě napadlo nějak takhle, jako tady už všude jako takhle. No to ještě se uvidí. Ještě jo, zatím. Okna se ještě jako pořádně uvidí, jak to bude. Dobře. Čemu tak to víš? Tak to je panelek asi, ne? A co bude tady v tom drobným, tady v těch místkách nebo co to je? A jak stojím? Se tady bude ještě potom to ne. Tak na další, no to se, nevím. To já nevím, to se uvidí to. Tak nevím. A poslal se taky druhý, ten tak štrupek, co jsi dává. Já to nepotřebuji. Já jo, to mám taky ne, já už nemám nerušit, proč nám ho nerušit? A ne, nepřítomný, nerušit, nechci. Tak jo, jsme zpátky, omlouvám se, udělal to střih, jak jsem si přesouval ten textupek, ale už je to dobrý, jsme tady. Nevím proč to. Hej, mě nějak vzali z kompliky, to by nesmysl. Kde je Zekir? Aha, tam. Kde tady nahoře staví, kde seš? Tyvo, ty jsi tam. Tak kde co ty tady to připojí nastavení takového vysokýho? Tam to je parkour mapa. Místnost číslo 3. Nebo 4, teďka nevím. Co je to byla místnost číslo 3, ne? No. Happy boy. Někdy bys si teďka mohla zaskákat tu naši parkour mapu. Přece jen taky jsme nad tím nestrávili málo času. Ne, jsme postavili parkour mapu a jsme to natáčeli, takže nikdy bys si to mohla zaskákat. A my dva tě budeme spektátovat, víš, jak je. Si na to vyhradí stream. A já to by bylo docela dobrý na stream. Nechceš streamovat parkour? Můžu, ale dneska určitě ne. Tak pohodně. Je to na ulož to, je už to tam přes měsíc, tak to vám ještě nějakou chvilku vydrží. To ještě bylo trvat. Dneska teda jde ten hardcore, kde jsem teda umřel, no tak uvidíme, co vám diváci poradí, jak dál. Elpu. A já tam zahlasuju. Taky jak tam jenom jde jak frtka nahoru. My to tady všichni stavíme v pořádku oba dva a on tam jde jak frtka jenom prostě po soudci. On to rychlejší. No. Kolik je to ještě? To ještě celkem výška. No to tak tam nějak vysoko, jakože. Já možná taky pojedu takhle po slopci, ukáž. Já možná taky, jak tak vidím. Aha, kopíráci. Já tě mám kopíráci. Kopíráci everywhere. Ty bohu, už to stejnou budeme mít, tak za kým budeš jít tu naproti. Tak tady... Kde je skur? Proč jsem zrobil tu dom za 4 stěnami? Potom tu stotně na to dostavět. A jak bys si chtěl udělat barák? S jednou stěnou? Jen strom. Strom. Tak. Kolik to bude mi pater? Musím uvidět, jak to vyjde.
To nevím opravdu. To bude celkem vysoká stavba tohleto. Robím vyšší. No ale potom, až budeme stavit ten projekt, o kterém jsem mluvil tenkrát. Jaký? Já nevím, jestli jsi tady byla, Zakarius to vím, že tady byl, tam vím, že to slyšel, ale nevím, jestli jsi tady byla. Ne, že bych to tady chtěl postavit na tom serveru dvojčata, z New Yorku. Aha. Přece jenom blíží se to... Jsem slyšel, jo, to jsem slyšel. Přece jenom blíží se to výročí. Jo, ono se fakt blíží to výročí, ještě to... To ne, ještě 11 dní. To se ještě musím vymyslet něco na autor. Nějakej ceremoniál. No, už nemá co. Tak. Asi můžeme spět ten speciál za 500 operativ. No to taky, to už se taky blíží. Včera myslím, že jsem přes... Včera tam myslím bylo nějak 461, myslím. No. Se někdo chceš nám poradit? Co máme dát jako speciál za 500 odběratelů? Co dát? Nebo jako urobí, co udělat? Nebo... Jako já urobím, že jsem ještě netočil. Já jsem pěkně netočil ještě Skybox. No nevím. Tak já taky něco tak hodně přemýšlím, no. To speciálně, na to Skywars. Tak Skywars to není speciální moc. To není, no. Ale tak netačil si to. Tenkrát jsme natočili, když jsme hráli ty minihry, ne? Na té Craftmany mám pocit, že jsme to už točili. Tak jo. Jako víš, že jsme tam nějaký minihry hráli, ale jestli jsme tam hráli i Skywars, to netuším. A oni točili jsme to a hráli jsme tam Backdoor. Ale točili jsme to, točili. To vím, že jsem to pojmenoval tu sérii Goro a Zeky hrají minihry. To vím to, jako... To mě nepřesvědčíš, opaku. No. Tak teďka budeme si stavět tady to okolo schodiště ještě, ne, tu zeď. No, tak jestli už můžeš začít, nebo ti můžem tady ještě jít dodělat. Tak já už jdu nahoru. Okej. Okay. Nebo by to mohlo být zina, nebo počkej, to už... Ale dobrý, tak jo, ok, dobrý. A je to tato schodiště udělaný až na střechu, je to dobře? Mhm. A jaká vůbec střecha, plochá nebo šikmá? Asi plochá. Asi plochá, no, asi jo. Tak to udělá Zikir. Co má tu nejlehčí práci? Akorát vyplnit jednu plochu s tou brikama, nebo z čeho to bude? Je, já jsem tu robil dnes na jednu a pol stěny. No a tady teďka zadělám schodiště. Okej. Okay. Tak Zeky už rozhodl, že to bude ze stone bricku ta střecha. No tak je ne, čeho to je. Už to stone bricku, no. Tak já jsem se ptal, z čeho to, mám, čeho to máš udělat, ale nedostal jsem žádnou odpověď, tak... Já mám vidět, co tam robit. Tak. To bude to někdo jak jedno patro jeden byt, nebo tam bude na jednom patře víc bytů? Na jednom patře jsou dva. Ok. Ještě zmusí. Tak. To dáme takhle. A tady, takhle na té druhé straně, světla ještě tady, a protože tady ještě nejít, tak to ještě dodělám. Jo, pěkně mám to jde ve třech. Tak je to rychlejší, tak. No. Ne, jako my jsme 6 hodin stavili tu fontánu ve dvou. Víc jak. 6 hodin? No, ale z toho jsme asi 4 hodiny a hráli za kamerou. V jeden den. A to je z jaký tenkrát? 10. července. Jo, jsme to přece tenkrát upravovali, někde tu dobu jsme to upravovali přece. 4 hodiny to určitě bylo. Ale bylo, když se pláš na Skype na historii, ty vole, jaká tma. A proč jsme raz natočili ty 8 dílů hodin. Jo, to bylo tenkrát taky hrozný day hard, ty vole, 8 dílů let's go. No ale si co všechno jsme postavili, postavili jsme tu podzemní cestu, postavili jsme cestu k té podzemní. Tu podvodní jsme postavili, co jsme to ještě někrát postavili? Ten tunel myslím. Aha. Je taková tma. Dobře, se Kyr už zadělal tu střechu. Jo, malinko nějaký svět, světlíček.
A díky, aspoň to vydohrávají. Asi hovorím, to se mi to laguje. Je se čanku. No tak proto se ti to lagovalo i předtím. V survivalu a zabojte ten creeper. A co mi to mělo zvolat? Ty jsi říkal, jak ti hodil ten creeper, že jsi měl zrovna v tu chvíli. Creeper tě vyhodí do výšky třetího patra prostě. No tak to je pravda. Počkej, jak budou ty dveře ale? Já jsem ti říkal, tam plácíš. Hej, ale jak tu budou ty dveře? To je stejně jako ta tohle, ne? No jo, počkej, tohle. Jo, dobrý. Tohle to bude okay. Tak jo, bude tady další tohle patro. A tady budou takhle ještě jako schody, tady je takhle nahoru. Ok, takhle. Tak jo. Patro za patro, stavíme. Jedem od toho. Já nevím, jak je vlastně ten, jak to je vysoko, jako ten jeden. Myslím, že dva bloky nebo tři to tam máš. Ne, přesně. Já si kouknu. Tak až, teda raz, dva, tři, čtyři. A pátý blok je ta vlna, jakože. Ok. Takže ta bílá, ok, takhle. Tak já, ještě mě zbývá soupe a půl a budu mi to schodiště hotový, obestavěný. Ok. Tak už jenom ten slow. Já mi napsal. Jasně. V pohodě. Ale dneska už ten server jde v pohodě, ne? Tak já mám schodiště obestavěný, to je to moje chci. Počkej, tady jsou vlastně dveře, tak mě tu no. Tady pár píše. Dobré. Aha, to je pekný, ale pěkný. To je taková šutrovitá stavba jenom. Za to půjám zvenku. To ještě není hotové, takže to ještě nevypadá moc dobře. Pěkný dekry, co? To také je, že jednu parkour. Co? Že jednu parkour. Jo. To ono, jenom takhle okolo prostě udělá kostky a parkour, to je bylo dobrý, co? Počkej, jak já tady teďka zkusím nějak to schodiště, tady to je moc už. Já bych se dal projít, takže tady už to bude prostě. OK. Počkej. To druhé, to je to vypadá, dobré? Co? Yeah. Je spady. A co ti zase na nich nalíbí? Můžu dobré ty schody, ne? Jo. Já nevím, co si zase taky stěžuje. Ne, že jí osvětlit. Jo, osvětlit. Jasně. Zase máš nějaký problémy. Jo. Chodně artikuluj trošku. Tak mu artikuluj, když zvoláme z desky. No i tak se to dá. Tak pojď. Dřevěný dveře potřebuju. A potom tady uděláme ještě střížku. Takový skleník tady bude malinko, ale to nevadí. Scheißarbeit. Takhle na druhý spravit. Vy jak těšíte se na zítra? Ne. To ty Zekir. Čo? Těšíš se na zítřek? Co bych měl? Co je bude 1.9? Co asi? A my ještě za kterou jedeme. Ne? A kde je to? Cože? To je šmejc. Ale vy jste.
A my už se od středy učíme, ty jsi hajzl. No. Taky? Chci Niko? Jo. Ne, za to nemůžem. Můžeš. Ať se nechte. Ty se taky pát, co jsem teďka udělal na střeše? Takový výlez z toho schodiště. Tak. A dobře, nebudu nikde po to, aby si zase nestěžoval, že jsem tě někde zabukoval. Jako to bylo. Je pak říkal, že potom si Niko pustím, tyjo, to se vlastněš. Tak kdyby si viděl ten můj pohled, no tak by si viděl. Na to ti říkáš natáčíš, ty jsi nechtěl. Podívej. Co chceš, dobré to je. Dávaj to, skodí skoro světlo. No tak makej. Už to nechám rovno mít. No já jsem už jedno robil, takže. Počkej, ty jsi tam místo toho dřeva? No. Když to udělal takhle. Dobře ty, pěkný, pěkný. Ahoj. Co to děláš? Taky. Co jsem zase probat? Nic. To jsem slyšel. Dám... Je to jako tak stejně, on si koukal z okna. Ale vy tím vzduchu. Kde jste, vy jste tady? Ale to okno. Tady nějaká tma v té chodbě, počkejte, já jsem tam okolo stouny. Pojď sem, pojďte, že vidíte tam spodní koubě, jakože takhle stají mačka, jo. On takhle vyleze z okna. Takový bubák. Kuk. Taký bubák. Fuj. Pozri se teraz. Teraz se pozri. Nemůžu. Tak v dohru se podívám. Kýpo nebo zombík. Kukuč. Takový ksicht tady. Kukuč. A teraz se robrejn. Počkej, jaký tam tam ksicht. No vidíte ho lidi, on má prostě na všechno. On má prostě na všechno čas. Co děláš, že zníč to jako? Díl. Já jdu raději stavět, jo. Já jdu se tohle patra, aha, on ještě patra, jsou postavený. Kdo rozpazí se z toho okna. Čekej, nemám čas. Aha. Nemám čas, pracuju. Já my pracujeme jako. Ty bylo tady nějaká tma. Jak je široká ta chodba, jeden nebo dva? Jeden, ale jak to je, tak to jak to mám, já tam tak tam musím, že ne. Proč je tady takový divnej rok, když dole není? Nebo ne? Není dole rok, tak proč je nahoře rok? Já nevím, to jak nevychází. Tak předělá to od začátku, ať to vychází. A to tady to taky dobrý, ne? Ne, takový rohy. To předělá. Dělá v případě požáru, pane, protože tam bude takových obětí potom. Tak jo. Ježišmano, proč jim dávám dveře místo v tom bruku. Tak to dáme teďka naštapnou. A je to tady vychází, tě, nebo já nevím? No nevím, pak je jedno, ne? Teď je. Mě to... Musíš se mi furt potovat do obrazu. Hej. Proč? Lebo. Pozor. Já to mám v posunutý. Tak jo. Jir, neser. Voda, tak to dáme tady. Pec. Počká, to dáme mu všechny, co přijde. Tam už jdu pes, ten. Hej, jako jsi zase pro mě zničil? Taky tam otravuje. Tak creeper. To až smolu. Nemůžete tady být věčně. Jo, slyšíš, jaký máš smlouvu? Jo, tečka. Tečka. To je brázor. Tak. Stonebreak, slab. Na kterým jsou ty glowstony? Zdejme ten se takový, to je první, druhý, třetí na čtvrtý, jsou tam dva. Čekaj, to první, druhý, třetí. Takhle. Dvorně sedí to. Ty dveře jsou kde? Jsou tady schod,
Počka, to je nějaký jaký divný. Proč mám pocit, že tam to mám špatně nahoře? No. Na třetím. To ještě tak prostě něco někdo podívá, jestli tam mám dobře. Na třetím. Tři. Ten. Tři. Je to takhle dobře? Jo. I tady ta chodba? Něčí taková jiná. Dva, tři, kde je Zekir? Někde zase trolí. Zekir, koho zase někde trolíš? Je tu vůbec? Nevím. Ano. Ano, že se ozval. Kde mluv taky něco, Zekir? No. Ještě on potichu. Já budem popat pozdě. Hej, mě tam to tady pozdě. Tak. Ježišmarja, kam jsem to probudil? Tady tu stěnu. Počíte? Jasně. Tak jsme si tady taky zbyli. Staří dva. Let's playeři. Co se to umělo po světě? Počkej, kde je to druhý schodiště? Kde asi? No dobře, jenom že... Tady to nějak nevychází. Je. Tady to asi oblok posunutý, nebo... Není to, tak proč tady? Tady když odbourám a dám sem ty dveře, tak to bude pod sklem a tady mezi sklem a dveřma je ještě jeden blok. A teďka mě jak můžeš říct, prosím tě, proč? No ve tak to. Jo, jasně, už to vidím. Tak se mi tomu, že to je zase na druhou stranu. Tak by tak každý se splete. No veď v pohodě. Ty vole, mucha mi tu je to zase. No buď rád za mouchu, já tady mám osu. Cože? Buď rád za mouchu, já tady mám osu. Já mufu. Potila se mufa a robila vtásný boftel. Jsem tu. Dáš si fofolu? Myslím, že mi zlíbí stoléto. Mofeš, mofeš, mofeš tu. Já bych tak tady nemusíme recitovat každou reklamu. Tak já jsem zatím... Já tebe jo? Tak jdem tady. Tak já jsem udělal ty dveře. To ty pás dveře. Taky jen, nechci si někde kaportnout? Pojď na ty dveře, jak to vypadá. Jenom tak to jí dveře prostě. Motor. Tady je takhle zeď, takže já tady udělám tu zeď. Jak už dlouho natáčíme? 22 minut. Aha, tak rychle uteklo, jo. Právě, zase to rychle uteklo. Tak kdyby som iba běhal po sní. Nechceš mi prostě nějaký pomoct tady s tou přepážkou? No. Takhle prostě navýšit nahoru. Říkal no. Nope. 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 Ope. Počkej. Takhle. Tak. Daří se? Tak co? Jestli se daří. Jasně, kde mi jsou tady, jak se to píše. Tak. Náš pan angličtí náš. No, to by se mohl opýtat mojho spolužáka. Z konce ročné písomky dostal 5. Z Anguiny. Tak kolikám konci roku? No. A udělal reparát, nevíš? No, dostal 4. Je, tady to udělal. Jak jen? Jsi z konce ročného mít 5, to za pár. Já, kde ten Zekir jako? Co? Kde ten Zekir? Tady nahoře, pomáhá mi stavět. Aha. Konečně. Jako já budu svět jako pokoje, já jsem. Tak já ještě tak jdu vyplňovat tou vlnou. Ty veši, počkej, jsou dobře. Počkej, tady zase bude přepážka, tak já jdu zase postaj. Děkuji, já šel prostě potom ještě tu přepážku k těm poklům vždycky. Já počkej, jsem si koukal. Já jsem si koukal, jak tady je, počkat.
Dobrý. To chceš po mně? Tohle to je tady, jestli ještě uděláš tady to od ten blok. A já myslím na druhé straně, ale to je jedno. Počkej, Cyniko. No. Nemá ta vlna být o jeden blok níž? Děkuji. No. Tady budou potom dveře. Sakra! Ach jo. Hej, je už kolik mám těch stombrikou položený. To by mě taky potom zajímalo, co taky potom máte. Tak, najdeme tam kvarcu a druhý je stombrik. A stombrik chvíli předběhne kvarc. Tak. O kolik? Nevím, asi o 20. Tak to za chvilku máš, to postavíš jeden soup a máš to. A to je blbě! Pozor. Hej. To je blbě. To blbě udělané. No já jsem měl podle předlohy ze spoda. Tak tady bylo tak trošku nižší, protože to má být ta vlna až tady, až na čtvrtém, a to je na raz, dva, aha, nic, ok, je to dobře. No proto, já už jsem si říkal, já jdu podle předlohy ze spoda, že? Jem. Akoro ten stovo, to kdo zarobí. Už to máš na druhé straně otový? Tak. Vidíš, co to dělám? Dobrý. Tak. Tak, budou dvě postele. Já se tam taky mrknu, až tady toho stánku, jak budu mít stombriku položenej. To jak, nebo co? Co? Kolik jich mám teda v těch stombriků? Boky. A stombriku mám. Teďka to se řadím. 4184. Ale stejně vede dřevo. 9000. A či, jak to poznáš nebo co? Když si dáš escape. No. A tam máš statistiky pod back to game máš napravo statistiky. Takže možnosti nebo co? Ocenění. Když to máš v češtině. Ne možnosti nad tím. Máš achievementy. A ocenění, a statistiky. Okay. No a vedle to ocenění, statistiky. Ale no, pak ukážeš. Tak jo. Goro. Ano, kde jsi? Na tom servere, tu asi, abo nevím, mám nahraný jeden deň. 1,21 dňa. Tam viac na mojom serveri už nahrané akože. A počkej, nekolik server mám teda tady já? Já tady mám nahráno 1,29 dne. Tak možná zkusovat. Mám na mojom serveri viac nahrané už. The fuck. Tak tady taky nehrajeme tak často, víš co? No ahoj. Za jeden den to všetko stihnu. To na mojom serveru už jsem viac. Takže to musí být někdy. Já někdy iba stojím na městě a robím svoje. Takže já jsem tomu se pozrám do toho, že... No. Já ty okna jsou až nahoru, tak... Jsem to robím. Vychází to nebo ne? Nevím, co myslíš, že si vychází? Taky jdeš hlou? Tak. Jako tady musím tady to zase jíma pokoje, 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 pokoje. Oh. Tak jo, tak jo, z nahoru. A jak jsou tam vysoký každý patr, že jsme se taky zatím udělali tu vlnu 1, 2, 3, na čtvrtým, OK. Je, pomůžete mi? Jasně, je na čtvrtý, takže... Ne. 1, 2, 3, na čtvrtý, tady. Mhm. Taky jdeš nehelpnout tou vlnou? Jo, jedem, tu vlna to jdem na druhé straně. Potom stejně ještě musíme udělat druhou stranu. Tak to dělám už. A pokud můžete tam udělat ten nebo pokoj. Nebo mám to dělat já? Ne, 1, 2, 3, 4, my tím si pomůžem. Hm. A to vypadá jako dobře. A to pěkně zvenku, co? To nějak nevychází. Hej, a pojď tam ještě...
som dal každé 4 bloky to okno, ako to bolo od spodu, aha. Hej, a hodilo by to potom tú cestu na to spojiť, že jo? To říkal, že taky ľudia. Tak jde na to. Chceš dělat cestu? No potom k tomu, ne? Potom, ne? Nebo... To spojit? Nebo... Chápeš, ne? Jo. Chápeš, ne? Nebo... Co? Pojď, to nějak nevychází. Co nevychází? Počkej, jde si. Tuhle, já jsem. Hej, pojď sem, vzora. Vidíš? Pošli jsou ještě jedny dveře. Kde? Tady prostě vejde tyto dveře, tady jsou přece ty dveře. Ta fakt, já se kde portou. Počkej, jak to tady je? Počkej, já jsem zmatený, počkej, že to je každému schodišti, víš co? Nebo já nevím. A pojď, dole to tak není. Nebo je? Aha, počkat. K každému schodišti, ne? Dveře. Počkat, ale je tady ještě. Jedno schodiště, jeden byt? A to třeba není. Dole. Tak nevíš, tak tě doděláš? Já myslím, že to je k tomu schodiště není. A musí tam být ty dveře? Tak proč, tak to bychom po tomto schodiště nemuseli mít, když bys to tady měli. Ale to druhé, ale jakože... Jak děsou. Ok, tak to necháme tak, ale na některém to není, tak to nevíš, na kterém je, ani na některém to není, ne? Ty říkaj divné, že tady, tady v této místnosti to není a tam to je, víš? Jo. Kromě, tak prostě zkusíš nějak vymyslet? Jestli by tam nějak sedělo ještě. Nevím. To bude schodiště, nevím, jakože na co by bylo. Jakože... Já nevím, já jsem supportou. Já jsem supportou na sorodnici, byla... Ne? No, promiň. A tady zase mi vycházejí teďka okna. Jo, to nevychází, jak to? Ok, jak tady ty okna udělal? Já jsem jich robil ob 4. Jako to bylo od spodu, takže já nic. Je to se v tomto díle to dneska nedáme. To ne. Tak už to děláme nahráno 32 minut, tak neukončíme to. Tak jo. Tak jde. Já už jdu. Tak takhle pohled na ten panelák. To je vlastně postaveno, Marek. Radnice. No, tam plánujeme. Tak, jo. Můžem? Ano. Tak jo, děkujeme, to právě však ukončíme, děkujeme za shrnutí, doufáme, že se nám video líbilo, pokud to nám zapomenete ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, doufáme, že se nám to teda líbilo, že se nám líbí tady ta stavba, za kamerou zkusíme třeba pořešit tady to, proč nám to nevychází, jako mi tenkrát s tou fontánou. A my se s váma teda právě však koučíme a zase někdy, ahoj. Ahoj. Čus.